vína, dej mi něco k jídlu. Jsem celý den na cestě. Jistě, pane. Nemotej se tady, Hoto. Dej mi něco k jídlu. Pana. Komeráti dorazili k nám? Myslím, že kyklopové se budou u nich výjímat lépe. To jsi přehnal, mladíčku. Co ty tady vlastně děláš? Máš vůbec nějaký cíl? Mám, stát se mušketýrem. Ty? Ty? Táhni. Co to je? Pojď sem! Chytni ho! Hodně štěstí, chlapče. Jdete mu prachy. Ale. Ještě jednou, Barry. Co pak to tady máme? Darte jenom životopis. Jsme na spotkách. Chtěli si? To jídlo mi zabal. Jistě, A pane. přeji mi popcorn. Vidím tu na dlouhou noc. Jistě, pane. Tady máš, ne? Kde je? Kam zmizel? Kde je? A kde je můj životopis? A moje peníze? Vstavej, kámo! Takže ten kyklop je nejen bezectí, ale je to i zloděj. Už já ho najdu. Hej, to sem. Nějaký drsnej, vole. S ním nebo bdím? Co to je za krásnou děvu tam? To musí být ještě následky té nakládačky. Chtěl bych se někde ubytovat, má paní. Nemáte náhodou místo u sebe? Pane, tak to bude 340 franků na týden s jídlem, pane. Jmenuji se D'Artagnan. A hned vám toho kyklopa, až já ho dostanu, to uvidí ten tanec! Bojíš? Taky nej. No pane, co si to... Hrdek, co si to dovolujete? Někoho hledám, ne? Se mi zdá, že zasloužíte lekci v chování. Takhle do někoho vrazit a ani se neomluvit. Kdy a kde? Do Lucemburského paláce a buďte tam ve 12. Přesně. Budu tam, pane.